Jedna z krásných sad kuchyňských nožů japonských od firmy Dictum. Nádherně udělaný. Krásně tenoučký. Určitě to nebude na nějaký kosti. To nařezání zeleniny, masa a všeho měkkýho, včetně našeho chleba. Tady Japonci moc nekrájejí. A on to je, samozřejmě to jsou nože v západním stylu. Vyrobený. Nejsou to klasický hocho. Tyhle dva nože vám v pohodě stačí skoro na všechno, co v kuchyni potřebujete udělat. Samozřejmě nějaký speciální na filetování, na vykošťování jsou potřeba jiné nože, ale to se zase tak často nedělá. Oloupat, připravit zeleninu, nakrájet maso, zeleninu, brambory, chleba, salám, sýr, všechno s tím uděláte. Co se týče těch japonských nožů, tam je ta kvalita tak vysoká, že skoro není o čem. Málo kdy se stane, že by to byl méně kvalitní nůž. A jenom o tom si vybrat design, než špekulovat o oceli. A samozřejmě všechno je o ceně.